Proč tě chci? Že si myslím, že mi s tebou bude dobře. Tyž myslíš. Myslím. Proto jsem si tě pozval. My jsme spolu zažili hezký večer. Bude to nuda trošku. Jo? Ty nejsi veselý? Ne. Jsi jako smutnej? No jo, spíš jo. Promiň, jdou mi hosti. Už jdu k tomu oknu rovnou, protože dveře jsou mi na nic. Čebůh, no je. No ty jsi vorvanej. Ahoj. Tebe přepadli cestou? No. Na mě vletěli. Včera. Se mnou te, já jsem to ní opravdu objezdila úplně všechno. Na tebe vlítli včera asi nějaký také párty, no, ne? No, že tam, tak přijeli ty nový, že jo? Teďka, a ona si usmyslí, že prostě se tam musí všechno a já teď já je piklovala každýho hodinu, ty jo. Ty spíglovala ty nový hodinu? No, každýho. Každýho zvlášť? Každý, nemůžu, co mám dělat, nemůžu tady, co pak se nějaká ty vole, to, To nejsi určitě. Promiň. Nazdar, ahoj, Lopoc, ahoj, Čebůh, ahoj, Lopocem. Ahoj, Lopet, ahoj. Čau. Nazdar. Ahoj. Jo. Co já s tebou zažil srandy vždycky? Jo? Jo? No. Tak co ty jsi dělal včera? Já jsem spala. Spala, ty spíš. Přes den. No, někdy jo, někdy ne. A někdy jo, někdy ne. Takže spíš jo, nebo spíš ne. Včera jsem jsem byla na výletě. Na výlety chodíš ráda? Ne, to nechodím, to nechodím, jakože jo, to spíš nechodím. Ale jako, byl jsem na výletě, ale jenom před vratama. No. A když jdeš sám, ne. To vím, já s tebou taky co, já jsem s tebou chodil na výlety před vratami. No jo. Takže ty bydlíš teda za vratama. No, za vratama nebo před vratama, podle toho z který strany se na to podíváš. To ne, to je, bydlíš za vratama, protože za vratama je vždycky jako tam, a ty chodíš na výlety za vrata. Aha, máš pravdu. Promiň, ještě mi přijde jeden, to jsem ani neviděl, že budou už čtyři dopadat. No ahoj! Yeah! Nazdar! Yeah! Ahoj! Yeah! Yeah! Něco legračního. No jo, já se dovolím, sranda tvojí. Prostě jsi mě pozval, ne? No. No tak, pojď na to. Dušil jsi. A můžu u toho, mám se sníknout, nebo budu oblečený? Ne, tak jak chceš. Jo? No. Ti stačí? Jo. A já si tě na sebe nandám? No, že se o to chce. Fakt? Jo. Takže já si tě třeba můžu i strčit pod paždí? Jo. To udělal se mnou, jen. Mě se strčil do pusy. Taky. Tím to začalo. Tebe jsem si strčil do pusy. Tím to začalo. A začalo to... Neříkejte, já ten konec říkat nebudu. Já ho znám, pač, já to pak uklízel. Já si tě strčil do pusy, rozkousal, ne. Spolknul, ne. Já jsem jenom cmuc zužval, no, v puse, přehazoval jsem si tě. To přehazoval, ne, no, to spíš já, jako, ale ty ne. Já tady zdravě, já mám rád srandu. Já tak. A ty?
mlčok. Co vole, co udělali? Prostě co jen dělat tohleto? To nevím, jak to udělali, nevím, co udělám teď já. Pojďme tady, tebe jsi se přistrčil do pusy. To si dělají prdelné. To je zábavný, zábava, zábava. Ty jsi něco, ty vole, z toho, vole, pro středo, ty vole. Co? Ty vždycky tam je zábava, vole, vždycky dělali zábavu, ty dělali tam. Neznám. Neznám? No, jenom že kdo to pak má, že se se dá do kuky. Jako se řekli prostře, no, to je, nikdo nevidí, co se děje potom. Tebe jsem si já ožužlal. Poslouchej. Bez rukou. Ty jsi byl ožralej, že jo, proto jsme skončili jenom ty kousek od vrat. Kdybych nebyl ožralej, skončil jsem s tebou třeba... Ve městě třeba. Ve městě. Na hotelu. Tam bych si tě položil, vykoupal, navoněl, mohl bych si tě i voholit. Zase je pravda, že ségra dělala na hotelu a to bylo horší. Ty máš ségru? No. Já taky. Já taky. Ty máš ségru? No, ve verku. Ale je to úplně ségra, no, jsou to kamarádi, jako. Ty máš kamarády z Vízátka. Já taky. Ty ne. Ty máš kamarády z Vízátka? No. No tak záleží na tom, čemu říkáte zvířat. Třeba dejme tomu krteček. Já, to mám. Krtek. Krtek, no, to no. Znám. To není zvířátko. Krtek je zvířátko. Není. Krtek je roztomilé zvířátko. Krtek, to je pěkný drsňák. Ty vole, ten malovaný krtek není vůbec drsňák. Tam na tom není namalovaný krtek. Tam je namalovaná lebka, hnáty. Na krtkovi. Ty vole, viděl jsi někdy krtka? Když my spolu spíme na ubikaci. Ty spíš s krtkem na ubikaci? Ty seš ta myšička! Pozor, pozor! To bych snad jako poznal, ne? Co by poznala myšička? No to poznám ještě. Myš pozná krtka? No, krtka taky. Myš? Teď už, jako... No. Já poznám ženskou. Já taky. Já ne. Ženský tím aspoň třeba nezbírají blití. Tady nějak máte zábava, počkat já mám zábavu. Zatáhni mě za něco. Ty jsi něco tahacího. No, tak normálně, ne. Já tě vemu, zatahám tě. A. Za to? Ne, jo. A ty začneš dělat co? Já tě zatáhnu. Legraci. Legraci. A že se budu smát. Čulíš, co? Já tě zatáhám. Jo. A všichni se budou smát. Já. Jaký jsem blbec, že jsem tě zatáhl, nebo ty jsi tak legrační? Legračin jsem. Jseš něco legračního? Jseš nějaký komik? Já taky Američanům přijdu legrační. Jsi škneklík. Američanům přijdeš legrační, ale já si tě můžu vzít za vratama na hotel. Ty mě ptáš na hotel. Myslím, že to bude radý, ale dobře. Vadí ti třeba, když prší. No, tak podle toho, jestli jdu kabrioletem nebo ne. Ty jezdíš kabrioletem. Toho taky. Děkuji. Super, do města za vratama na hotel. Na hotel nemusíš tam něco dostat já. Když tě dostanu na hotel, ty vole, naslíknu se a vyfotíme se. No. Bude to fotka jakoby reálná, nebo to bude jako nereálná? Bude to fotka jako uchylnýho automechanika. Takže ty seš nějaká součástka. To je slabý slovo. Seš nějaký hyblo. Přes. Ty jsi volant? Hyblo. No jasně, proto vypadám, nevypadám.
taky neznám, ty vole, součástku, která je za vratama, ty vole. Takže můžu vypadat jako cokoliv. Co takhle? To nevyhledím. Furt nic? Ne. Ty jsi něco, co si hraje na schválenu za kabrioletem. Nic. Co? Nic, ještě furt nic nepřipomínám. Ty jsi na začátku. Ten voňavej stromeček na zrcátku. V kabrioletu fouká vítr a on se hejbe, ono a jde. Ježišmarja, my jsme se viděli, mám pocit. No, opravdu. Vole! Vole, pardon, promiňte. Vím! Navigace! Jsem blízko. Ty se chceš fotit z navigací, ty kluku. No to, ty jsi si strkal navigaci do huby, jo? Tebe si strkám do huby, vole. Já už to udělal, nevím, jsi si chtěl. To není zpověď. Takže, navigace, teda, pardon, šalma. Tak. Vím, vole, co ty seš. Bydlíš v lese. Chodí k tobě zvířátka. I myšička tě pozná. Seš krmelec. No, jako vypadám tam, co se to nepovím. Ale třeba. Nebo... Splašený krmelec, jo! Nádržený jezevčík. To je legrační, ale to já mám rád. Stůl! Legrační. To mě přišlo legrační. To je legrační taky tohle. Vám to přijde legrační, protože víte, co dělá, ale já nevím, co dělá, takže mě to legrační vůbec nepřijde. To vypadá legračně. To co by přijde, jo. Vycpanej medvěd. Vycpanej medvěd, ty jsi v medvědí zřiti? Tak to je horší, než jsem si myslel. To jsou packalové. Vycpanej medvěd. Uklízíš po jiných lidech. Po jiných lidech, no. Uklízíš po lidech. Měla jsi mrakinový střeš automička. Automička, to je machýrek, no, ale... Což menší. No, ale to mě znám jednou, no. Švédský hadr. Švédský hadr? Nebo tam já dětka, no. Nerozumím ani hovno. Já se nenaučil do teďka česky. Bydlíš v domácnosti. Já bydlím vedle válečku a cucu na kládě v čokoládě. Já bydlím vedle té virpulky zasraný, mě sere hrozně, machruje furt, říkám, což ty vypnou prout, ty svině! Takže ty nejsi na prout. Ne. Jsi něco ručního. Ručník! Ale bydlíš tam. U ručníku? Bydlíš u mě doma. V ložnici nebudeš, tam nebudám virpulku. No, v ložnici jsem nebyla nikdy. V obývacím pokoji. Tam bývám často, páč tam je naplito. A pak zase skončím v tom dřezu, to je hrozný jako... V dřezu? No. Si říkám, když jsem jednou uklízla naplito, neměla bych být ve dřezu, ne? No, neměla bys být ve dřezu. No, tak si to ještě nějak jako vyřeš. Štětka na hajzl. Proto se divím, co děláš ve dřezu, ale jsem možná a poblil jsem se, je mi to celkem fuk. Jestli já vypadám jako vycpaný medvěd, tak můžu dělat rovnou tu štětku na hajzu.
seš? Ne, to, že jsem piglovala ten ty, tak neznamená, že jsem štěpka zase. Jsem tuhle piglovala papi... Drtič odpadu! Tak k tomu já nevlezu. To bych byla blbá. Tuhle někdo říká, postarej se o něj, říká, jsem blbá, teď ho znám, to on spustí. Samo! Ten bydlí vedle krtka. No tenhle krté! No. V tom případě myšičku beru zpět. A dobře, pojďme teda to, co já mám v kuchyni. Ano. Udřezu. Udřezu. Jsem vysušený. Flaška whisky. Flaška whisky, kondomy. Složenky. Jsou v kuchyni? Bydlíš na zvedle dřezu. Bydlím. No. Sifon! Bydlí, ty máš sifon vedle dřezu? To ti teče na zem v tom sifoně. Mám tě za krtka. Myslím tenhle sifon na bubičky, vole. Jo, tenhle ten sifon. Jedna za krtka, vole. A počkej, ty budeš totiž ne. Já vím, co seš. Péro. Já, péro, to by bylo. To by bylo. Péro? Ty bych měl péro. Na čištění odpadu. Péro. Ne, nechce. To by se tam nic jiného není, ty vole, vodovod, vole. Já se tuhle tak zmastila, jsem se nacucala. Vodmašťovač! No, jsem si dala toho jaru víc, než jsem měla. Já byla hotová, byla ožralá. Prostě. A už vím. Ty, já se vybublila, ty vole, asi pětkrát. Už vím, už jsi neříkej. Už vím, přesně vím, co jsi. Kde máš kamarádku? Kamarádka jedna dělá na IPáku s jedním bezdomovcem, který tam dře v okna. Myčka! No, je to taková cikánská myčka, no. Buzová voci předisko. Já chovej ty ajzer. Vím. Stěrka! Stěrka! Ne. Parní čistič! Parní čistič? A to proská. A nejsi to, jo. A to je paráda. Ha, ha. Perfektní. To mám rád. To nemám rád. Vole, ty seš vedle dřezu. Proč to uchávadlo? Ne, no a teď, a jak jsem se vybublila pětkrát, jo, si říkám, já si ten jar nebudu dávat, jo. Druhý den zase si to prostě dá. Já jsem na tom závislá, mám prostě pocit. Na jaru si závislá. Mixi houbička! No! Borihová, na kterou to přišlo? Seš těhotnej nebo tlustej? Jo. Jo. Vačice. Kočička. Kočka. Jo. Mňou. Želva? Mňou. Vím, vole, chytám se stébla, vole. Mňou. Kocourek! Kokokokodák. Slepička! Mňou. Slepička, co umí cizí řeči? Kuře! To mám v sobě a ještě tak... Mňau, vole! Mňau. Kočička, vole, kocourek! Mňau. Mikeš! Ne, Micka. Micka? No, seda byla. Mrtvá Micka! Mňau. Se ti přichulila. Micka, vole, je dobře? Kocour v botách?
Mohli by jim boty. Dobře, žitelný. Ty jsi na silnici ležíš. Teď nejsem, teď jsem slyšet. Teď jsem ve zborovně třeba. Učitelka je pisu, ty vole. Vyspali zvíze! Mio. Vyspala kočka! Mio. Poslouchej, tak jasně. A pojď, Adam. Bydlíš teda na Válečka. No. To je pan. Jo. A vím, vole, Poník. Poník, já jsem to hrazně. Opatrně. Jo, jo. Ne, ne. Vím, taková ta opička na gumě. Těžký věci byly. Jo. Ale 14. Přesně tak. Příště už. Kam to bude dál, ty vole? To už za chvilku budou chtít 3863. Je. Tak přátelé, je před námi další hra.